Už jsem vidět, tak jak bych no tož, jak bych se k této problematice vyjádřil, tak nějak hudba, jo, no tož, tak to u nás tady na Moravě to se hraje a zpívá pořád, máme krásné písničky, tady lidové, víte, to je opravdu cymbál, husličky, basa, to je, jsem tam ten klarinet, že? To kolikrát zpívá celá dědina, to a já se starostu si zaspíváme pěkně od podlahy, to bereme taky. No, ale teď já nevím, co ty mladý to popadlo, to je taková divná hudba, to řve to, víte? Řve to, to je jak... A co oni přitom vykřikují? Hrůza, to já bych neřekl, to, ani v chlívku prasat bych to nevyslovil, ty slova, co oni říkají. Ale to, já je znám, to oni tak dělají schválně, aby se pobavili a trochu podráždili naše dráby a našeho starostu a nás ostatní lidi. Víte? No člověk takhle, když je slyší, tak by si řekl, že jsou to nějací židli takový, je. Ale jak říkám, to oni se jen tak baví, jo. No, ale ono je všeho do času, jo. Však vy, poslouchejte, kde jste tady? My jsme se taky bavili, že jo, takovým tím Big Beatem a těma všelijakýma věcma a podívejte se, nakonec taky jsme skončili u té naše krásné moravské písně. A já myslím, že oni to taky takhle, jo, doklepou, že oni taky nakonec se vyřádí a budou pěkně. Oni totiž, to jsou hodní chlapci. Oni mají svoje zaměstnání, oni pracují. Ne, že by to byli nějací povaleči, jo, jak to bývá zvykem u těle těch lidí. Ne, oni pracují, ten jeden dělá, ten rozváží mlíko jeden, druhý je svařeč, sváří potrubí, víte, to je takový. A třetí vaří dokonce v hostincu, dělá kuchař, dobře vaří. No a dva jezdí tady do města, do tého, do fabriky, no, živí se poctivě, no. A já myslím, že oni časem, víte, jako my, co jsme ten Big Beat provozovali, nakonec taky skončí u té naší krásné, milované lidové písničky. Ty kytary hrozné vymění za cymbál, za husličky. No, budu mít pěkný buben a ne takovou tu pořád, takovou tu sestavu všelijakou, tam člověk neví, do čeho má bouchnout. No, a nakonec možná to dojde tak daleko, že si dohromady všichni zaspíváme spolu i s naším starostu a no, celá dědina a i s něma, s pacholkama jinama, jestli se to ještě dožiju, víte. No? Tož pojedem, ne? Tož jeďte. Tak. Moravo, Moravo, Moravěnko milá. Všechno, co je od mě, je dobré. Všechno, co je od mě, je dobré. Šabaraba šíri s bíry bíry bou. Všechno, co je od mě, je dobré. Šabaraba šíri s bíry bíry bou. Všechno, co je od mě, je dobré. Šabaraba šíri s bíry bíry bou. Všechno, co je od mě, je dobré. Šabaraba šíri s bíry bíry bou. Všechno, co je od mě, je dobré. Šabaraba šíri s bíry bíry bou. Všechno, co je od mě, je dobré. Šabaraba šíri s bíry bíry bou. Co mám před? Balu a plochy. Tak tyhle lidi kurva nikdy nepochopím. Ten plochy si tím designem tupím. Vždyť on neví, co mluví, co dělá to skurví. A udál mi bráchu za trochu prachu. A ne nadarmo se nikam prasa. Ale lidi ho berou, ti, co to berou.
protože berou s ním, je to negrským. A tak ti bebebebebe předěl, ten chlápek není žádný cítěl, vždyť on nevykne, co se dá negra i čena. Ten chlápek není žádný cítěl, a Balu je Balu, Balu a všichni znají, a každý ví, že je to Gábu, si ty jak netají, a jeho segra mulatka a jeho fotr Arab. A když je vidíš po kopě, mohu se být posrat, poslouchá Hansen, Spice a Chilla, každý si říká, co je to za debila, ale Balu je odbe, takže je v kidu, protože všechno, co je odbe, je dobré. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šili s bíli, bíli, bou. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šili s bíli, bíli, bou. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šili s bíli, bíli, bou. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šili s bíli, bíli, bou. Jo, vím, jak to je, že všechno, co je odbe, to je kurva dobré. B jako brka, B jako pír, píro tam zír, píro tam zír, píro tam zír. A beton, to je on týpek jako hrom, jo, nechce se mu do práce, tak je to jasné, vypálí si fabriku a tím to kurva hasne. A bo, to je ko, je to uleták, feťák a bufeťák, vždycky má píga a není to cigán, má nabíra, zrovna jak já nemám. A bitches, to je digest, a bitches, tak to je piči. Oba i s břetem jsou nemocniční pracovníci na mrtvolách. Nešetřili, už nejsou panici, stali se nekrofily. Jo, já nevím, zda nekrofil je být dobré, ale všechno, co je odbe, je dobré. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šíli s bíli, bíli, bou. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šíli s bíli, bíli, bou. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šíli s bíli, bíli, bou. Všechno, co je odbe, je dobré. Šába rába, šíli s bíli, bíli, bou. Doktor Zhor, DJ Kenya, Meister Pumper, Takač, DJ Kex, Kouba, Mukna, Biohazard.